Ahoj, vítejte u dnešního videa a dnes je to video z hry Surgeon Simulator a já vám musím poděkovat, protože na ty minulý díly byly celkem dobrý ohlasy, takže jsem si řekl, že budeme pokračovat. No a dnes tady máme naplánovanou operaci zubů. Takže nevím, jestli je to úplně dobrý nápad, co máme tady. O, tady máme, to jsou náhradní zuby tohle? Zajímavé. Tady v krabičkách, co tady máme za nástroje? O, co je tohle? Co pak to je? To nevím, co je. Je zajímavé, počkat. Moment. Oh, jo, pozor. To je laser, no wow. Kamaráde, no, dívej, co tady pro tebe mám. Můžu ti tady laserem přeříznout pásku? Asi nemůžu, no. Tak tě necháme, dobře, no. Asi to vypneme radši. Dobře, tak to asi nebyl úplně chytrý nápad tohle dělat. Každopádně asi začneme tím, že odřežeme tady tohle. Je to tady? Jo, vypadá to, že je, takže ještě na druhé straně. Aspoň se o to pokusím teda. Nějak mi to nejde. Nevím proč. Vůbec nevím, proč mi to nejde. Jo, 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 dobrý, dobrý, super, tak. Kámo, máš pěkný knírek, jako. Fakt, že jo. No a ty černý zuby asi mám vyměnit, že jo. Aha, aha. OK, dobře. Tako vážně. Tady máme nějaké takovéhle nástroje. Pích. Necháme to radši. No. Takhle. Je tady někde kladivo? Zde, výborně, tak. Já jsem se nedíval na manuál, takže nevím, jak se to dělá, ale asi bych prostě podle nějakého zdravého rozumu začal tady kladivem a uvidíme, jestli se mi to povede. Pojď, pořádně mu vymlátit. Hele, už, ty, ale aby se těma zubama nezadusil, protože on tam má ty zuby, ale oni mu jako padají přímo do krku, to jako asi není úplně dobrý. Hele, vymlátil jsem ten zub vedle. Jo, tyjo, teď jsem ti málem urval pant. Ty kráso. Ukáž, už to je. Ty kráso, já jsem mu vymlátil skoro všechny vrchní zuby a ten černý tam pořád zůstal, viděli jste to? Ty kráso. Takhle, jako když vám někdo umře při operaci zubů, tak už je to fakt špatný. Dobře tedy, kladivo asi nebylo úplně nejlepší nápad, uznávám, takže dneska to zkusíme trošku jinak a já jsem se dočetl, že tady mám vrtačku, která je samozřejmě logičtější. Je! Yeah. Moment, moment, tak. Hele, ono se to mění, předtím měl ty černý zuby jinak. Trefím se. Ty kráso, pojď. No. Ta krev by asi neměla stříkat. Hele, ale udělal jsem ten správnej, to je pozitivní věc, že jsem udělal ten správnej. Sice tam jako trošku stříkala krev, ale na to se lidi neptají. Teda možná, když vás pak začne vyšetřovat policie za vraždu, je, tak možná se pak lidi ptají, no, to je pravda. Tak, tady je to možné. To je možná ten zub vedle, že? Ale ne, ne, vypadá to, že dobrý. No dobře, ale tady je pak takovej vzadu a ten já nevím, jestli se mi povede vzít, takže zkusíme to. Pojď. Asi špatnej, že? To nevadí. To nevadí, radši jich vezmem víc než míň. Radši víc než míň, že jo, to se říká. Tak zkusíme tady ten vrchní. No to jsem úplně špatně. Ta krev by fakt jako neměla stříkat. Pojď. Asi s tou vrtačkou jako úplně neumím pracovat, no. Ups, to jsem nechtěl. Jdete na operaci zubů a prostě brutální vražda za 2 minuty? To chcete? Ty kráso, no. Dobře, možná se s tou vrtačkou potřebuji ještě jako trošku naučit, jo? Prostě je to samozřejmě nový nástroj, se kterým jsem ještě nedělal, takže samozřejmě to jako... Tím se to omlouvá, že jo, jako. Tak, pojď, tohle už umíme. To jednoduše přestřihneme.
Jednoduše jsem řekl. No tak, jednoduše. Výborně, výborně, super. Bez zbytečných ztrát krve. Počkej, já si to tady chytnu lépe. Já si takhle popojedu. Tak, a chytnu si to z druhé strany. Výborně, no a pojď. Jednoduše přestřihneme. Tak, pojď. Opatrně a výborně, super. Tak to se mi povedlo celkem dobře, troufám si říct. No a teď bych si vzal teda tady vrtačku. Tak, sice tohle jako není úplně dobrý. Tady jako tohle, sakra. V pohodě, kámo, už je to dobrý. Tak, ale teďka ty zuby tady jsou celkem dobře, takže to bych jako se mohl trefit. Tady jsou hnedka vedle sebe. Tak pojď. Ne, co děláš, kámo? Klid. Tak, počkej. Opatrně. Nehýbej mi s tou hlavou pořád. Ne, sakra, skoro jsem ti vypíchl oko. Operaci očí jsme dělali minule, to teďka... Ale teďka to vypadá, že to jde. Sice jako trošku z krví, ale... Prostě je nutná nějaká oběť, to je jasný, že? Tak já bych to... Já se tam musím trefit, jo, což ono je docela těžký. A no, ta krev to je asi špatně, no, jako řekl bych. Podle mého laického úsudku ta krev tam asi nebude dobře, hele, ale tohle máme. Takže teďka se pokusíme jenom tu spodní stranu. A kdyby se mi to povedlo, tak by to bylo jako dobrý, si myslím. Tak, teďka to dej bez krve, akorát ten vedlejší zub. Tak zkusíme tady. Jo. Ne. Tak prej ne. Tak, tohle už známe, tohle už máme zažité jako vlastní boty. Takže stačí si vzít vrtačku. Tak, a proč se mi to tady tak blbě označuje? Jo, vypadá to, že dobrý. Možná jsem trochu navrtal ten zub vedle, ale vypadá to, že dobrý. Tak, tohle už je jednoduchý přece, to už známe, tak to už mi nedělá žádné problémy. Tak, co tady? Co? Správnej zub? Výborně. No a teď jsou ještě tady dva takhle na straně, no tak doufám, že se mi je podaří jako vzít, no. Ne, krev ne. Krev nechci. Krev nechceme, takže pouze ať se odvrtávají zuby. Tak, super. Ještě jeden. Vzal jsem tam sice jeden zdravej, ale to se nedá nic dělat, prostě se ztrátama se počítá a je to, ještě tam je. Ještě tam je, čověče. Takže ještě bych ho tady zkusil bych ho vzít. Pojď. No tak, můžeš nějak natočit tu hlavu, prosím tě. Ukáž. Vypadá to, že dobrý. Vypadá to, že dobrý, takže teďka mu ty zuby pěkně sedou do toho krku a udusí se. Tak to mě těší. Ale já bych vzal tady nějaké zoubky. Jaké tady máme? Já si můžu vybrat, tak já si vezmu třeba ten a dáme ho tady. Jak to tam dám? Jak to tam mám jako dát? Ty kráso. Jak to tam mám nasadit? Jo? Hele, dobrý čověče, to půjde. Tak, pojď, jasně. Já jsem dal stoličku dopředu, no to asi není úplně dobrý. Tak. Hele, hotovo. No krásný. Looks fine to me? No tak výborně, no. Tak super, tak na Bčko jsem to dal, no tak to je super. Sice jako jsem mu dal stoličku dopředu, nějaký zuby tam prostě má ztrátu, ale jako jinak v pohodě, dobrý, takže to jsme dali a já si myslím, že pro dnešek by to opět stačilo, jedna operace na video je taková optimální. No a já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak můžete dát palec nahoru, nebo video sdílet, anebo komentovat. Já se budu těšit zase někdy příště, mějte se pěkně a ahoj.